W dzisiejszym odcinku. Dawno nie grałem w single player, dobrze się gra, naprawdę. Myję ranę. Bożku, pogadamy z samego rana, kiedy się wyśpi i zmasturbuje się, okej? O, już będzie para. Ale chyba Henryk woli Bożenkę, taką podstarzałą bardziej. A! Jazda! Ej, za blisko są! Z drogi, bo strzelają! Ale wjazd! A! Doleva, Talberg je podél potoka. Na leweczku! Za potocku! Tędy! O nie! Varuj ostatní, vypálili skalici. Dawaj, wskakuj do mnie, ej! Byku! Czemu koń nie galopuje? Nie ma... Kolejny ucieka. Utíkejte. Uciekaj, kurwa, uciekaj! Ale się mi wjebałeś mi się, kurwa, pod kontroler, ty! No kurwa mać! Uteč! No do nich strzelaj, kurwa, jak on biegnie z buta, na chuj do mnie strzelasz, frajerze jebany! Jazda! Z drogi! Spierdolone mastwiny! Jest, miasto! To chyba Węgrzy mnie gonią, nie? To są Węgrzy! Jest! Wow! Kriste, pane! Pomoc! Pomocy! Vypálili skalici! Pomozte mi! Pomoc! Kurva, bacha! Natáhnout! A pust! Haďu, úzumkyne! A, to byli Turcy, tak? To byli Turcy? Ciekawe, czy tam ktoś przeżył w ogóle w tamtej wiosce. Ale jaja, powiem wam, no. Dejte mu někdo napít. A přineste horký víno a obvazy. Wino, żeby znieczulić. Tak povídej, chlapče, co seš zač a odkud se tu bereš? Co se u všech děsů stalo? Jedu ze skalice. Celou ji vypálili. Všechny zabili. Kdo? Kdo ji vypálil? Obrovská armáda. Napadli nás. A nebyli to Češi ani Němci. A kdo teda? To nevím. Nikdy jsem neviděl takové zbroje a ta jejich řeč. Možná Tataři. Tataři říkáš? No, to vyřešíme později. Nejdřív se ti podíváme na tu haksnu. Kdo to je? Ci Blanka też nie żyje. Ale się Henrykowi życie pojebało. Vytáhnu z tebe ten šíp. 3, 4. A je to. Hotovo. Měl jsi štěstí, chlapče, šíp prošel jen svalem. Stačilo to zafačovat a s tím mám svý zkušenosti. Válka je dobrá učitelka. Zvládneš se postavit? Walka to dobra nauczycielka. No vidíš, jako rybička. Děkuju. To nemáte co dělat, flákači. Zpátky do práce. Budeš si muset promluvit s panem Divišem. Zvládneš to? Ale piesek ładny. To jest Dziwisz chyba. Jest może z Ibiszem, kurwa, chuj ví. Tenhle kluk přežil ten... Slyšel jsem, Božku. Tak, hochu,
Co se přesně stalo? Viděl jsi korouhvé útočníků? A přežil ještě někdo? Pane, nevím, co to bylo za vojsko, ale bylo obrovský. Nad Skalicí vlálo hodně korouhví a ty, co vraždili, mluvili divnou řečí. Celou Skalici vypálili, ale hodně lidí se dostalo do hradu. Já to tam nestihl. A když jsem prchal, tak z hradeb volali, abych vás jel varovat. Ti vojáci, co je ten hoch nepoznal, by mohli být ti Zikmundovi kumpáni. Přitáhli prý do Uher z východu a teď tvoří jádro jeho vojska. Zikmundovi po Kuttenbergu zachutnalo kradené stříbro. Skalice je malej hrad. Jestli Zikmund zaútočí, tak nemají šanci. To nemají. A naše malá posádka by jim sotva pomohla, i kdybychom je mohli vyslat. Že by jeli na nás? Možná. Jak se vlastně jmenuješ, hochu? Jindřich, syn skalického kováře. Toho znám. Dostal se do hradu. To je mi líto. A nám pomáhej Bůh. Jinak jsme ztraceni. Každopádně ti děkuji, že jsi nasazoval krk, abys nás varoval. Postarej se o Jindru Božku, ať se nají a odpočine si. Musí být unavený. Ano, pane. A ať se lidé ukryjí uvnitř hradeb. Musíme se připravit na nejhorší. Zařiď vše, co je potřeba. Já už umím česky Jak v ogóle. poručíš, pane. Wszystko już kumam. Dopiero początek gry, nie? Droga od Telmberka, okej, czyli Skalica poszła się już jebać. Okej, zaczynamy, czyli to jest moje miejsce. Porozmawiać z Bożkiem. O, fuck, moja noga. Twoje posłanie mam odkryte. Gra jest zapisana. O, kurwa, źle się czuję. Mam zawroty głowy z głodu. Przepraszam, macie też może do żarcia? W kurwa jestem głodny, mordko. Jistě, táhni k čertu, tady nemáš co dělat. Jasne, sorry, kurwa, sorry. Ja swojego posłania szukam. Gdzie moje posłanie? Na dole, tak? Nowe miasto, nowa rzeczywistość, nowe miejsce. Nie wiem, jak tu się w ogóle odnaleźć. Potrzebuję pełno snu i potrzebuję kąpieli. Na początku się umyję przed snem. Obmyję ranę. Bożku, pogadamy z samego rana, kiedy się wyśpi i zmasturbuje się, okej? Cześć. Ty jsi ten chlapík ze Skalice. Chujcie to, wieśniaczko. Hejo, jagoderyce powierniki, kurwa, wieśniaczki i wieśniaki. Spocznę chwilę. Serduszko mnie boli. Śpi. Co? Nie mogę teraz wstać? Fuck. O, fuck, czuję się tragicznie. Vecis dobře, hochu. Je mi líto, co se stalo. Musíš mít všeho dost, tak se pojď aspoň pořádně najíst do... O, Smutek děkuji. se snáší s plným žaludkem. Do prdele, já mám O hlad. tvým otci jsem slyšel. Mečíř, co přišel sem na venkov dělat podkovy. Nevím, co ho k tomu měl talent a dobrou pověst. Jeho vážně velká škoda. Rozumiem, jasne. Má paní, máš štěstí, zrovna je tu naše ctihodná paní Štěpánka Stalnberka. Je mi ctívaní. Tak tohle je ten statečný mladík? O, to już będzie para. Tady Božena se o tebe postará. Ale chyba Henryk woli Bożenkę taką podstarzałą bardziej. Podeď by chudák nebyl, paní. Po tom všem, čím si prošel, musí být hladovej jako vlk. Že jo, mladej? Tady. Jen si dej. A dáš si k tomu trochu vína? Děkuju, paní. Až se najíš, můžeš si jít odpočinout z pacholky v předhradí. Ale ne, pane Božku. Ať si po všech těch hrůzách pořádně odpočine. Může se vyspat v chalupě na nádvoří. O! Poroučíš, paní. Vidíš, jak je naše paní štědrá? Ano, ano, děkuji, paní. Bůh ti tvoji laskavost oplať. Tak už jest. Jsi v dobrých rukou, tak tě nechám odpočinout. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrą noc. Dawno nie grałem w single player, dobrze się gra, naprawdę. Až se najíš, tak se můžeš jít vyspat do komory v chalupě na nádvoří. A nezapomeň si sundat ty zasviněný boty, než vlezeš do postele.
Nice! O kurwa, yo! Dobra, 20 minut mam jeszcze. To co, mogę zjeść, tak? Soczewica. Podnieś. Bułki wezmę. Już jem. Bułki jeszcze troszeczkę. Kawałki kurczaka. Pieczona kaczka. Dobra, jemy. Jedna bułka. Pieczona kaczka raz. O! Kurwa, już idę spać. Ty się najeść przed spaniem. Dobranoc, dziewczyny. Pani Bożenko, było naprawdę wyśmienicie. Do widzenia. Mogę się wyspać tam, dobra. Pyszna soczewica. Wziąłem sobie jeszcze na dokładkę. Strażnik. A gdzie ja mam iść? Pod zamcze. To chyba tutaj. Chyba tutaj, tak. Dzień dobry, ja tu zostałem zaproszony na... O kurwa, to nie tu. Tutaj. Jest. Zmęczenie twoje wytrzymałość i lokwencja stopniowo zbliżają się. Zmęczenie. Świetnie jest to zrobione. Usiądź. I śpi. I na godzinkę, nie? Na 4 godzinki. I rozpocznij. Deszczowo się zrobiło. Obudziłem się po 4 godzinach. O, ktoś puka. Bożenka? To jsem já. Promiň, že ruším. Nevzbudila jsem tě, že ne? Chyba go lubi. Má paní... Ale fajny klimacie, taką kaczkę, zjeść napić się wina, a potem wychędożyć taką Bożenkę tutaj, nie? W chacie. Fajny klimat. Co tě sem přivádí? Říkala jsem si. No, wariatka kurwa bez hamulców. Bude se ti po něm lépe usínat. Pepsi nalej trochę. Jurna rzeka brzeg rwie. Děkuji. Nemusela si... Mohla si poslat služebnou. Původně jsem chtěla, ale popravdě jsem také nemohla spát. Myslela jsem na tebe při modlení, na to, jakými hrůzami jsi prošel. Přišla jsem ti nabídnout útěchu, dát ti najevo, že nejsi sám. Děkuji. Děkuji moc krát. Nemáš zač. Podívej, Jindro, chápu, že to pro tebe musí být všechno nové a zvláštní. Ale chci, aby ses tu cítil jako doma. Nejdůležitější teď je, aby ses uzdravil. Bůh ví, že si protrpěl strašné věci. Vím, jaké to je zůstat na světě úplně sám. I když ty si přišel o mnohem víc než já. Ona chyba też nie miała rodziców, wiecie? S boží pomocí ta bolest časem... Nie miała rodziców, dlatego tak go traktuje. A někdy pomůže, když si s někým promluvíš. Jsem tu pro tebe. Wydaje mi się, że 3-4 odcinki z tej gry będzie miał duptyć. Co to było? O, zbugowało się. Opowiedz historię najazdu. Možná máš pravdu, paní. Řeknu ti to. Bylo to strašný a nečekaný. A to den začal jako obvykle. Táta po mně chtěl zařídit pár věcí ve městě. Okej. Jistý Kuneš dlužil otci peníze, tak mi řekl, ať je z něj nějak dostanu. Jenže jemu se moc Nie powiem o kochance, nie? Trochu jsme se chytli, jak to kolem peněz bývá, ale ten dluh stejně nesplatil. Táta byl holt moc hodný na to, aby nepomohl. Nie mówię, absolutnie, ty jesteś głupi. Když jsem všechno oběhal, vrátil jsem se domů. Měl jsem tátovi pomoct s prací, na kterou jsem se těšil. Byl to meč pro pana Racka. No, okej. Potajemnie brałem lekcję walki mieczem. Tajně jsem se učil šermovat. Že wiesz, Nikdo flex. o tom nevěděl. Takže když jsme ten meč sesadili, zkusil jsem s ním pár výpadů. Mezi dřevěným a skutečným mečem je teda rozdíl. Kdybych si ten meč neosahal, možná bych tu už nebyl. Ty jsi samé překvapení. A wiesz, Mareľka, jak jest. Vojsko bylo na dohled, připravené zaútočit. Zaatakowała nas ogromna horda. Síly útočníků byly sešikované. Praporce vlály ve větru, brnění se blýskalo na slunci a koně netrpělivě ržály. Všichni čekali na Zikmundův povel k útoku. Strašné. Straszne. A pak do Skalice vtrhla smrt. Zabili mi ojce i Otec matkę. mi přikázal, ať se schovám v hradu, že on dojde pro mámu. Ta byla dole ve vesnici obklopená Zikmundovými hrdlořezy. Pak jsem ho uviděl, jak sráží k zemi jednoho kumána za druhým. Nikdy jsem ho neviděl takhle bojovat. Jenže si táty všimnul velitel útoku, nějaký Zikmundův rytíř v plné zbroji, a rozjel se proti němu. Nejdřív bez milosti zabil otce. Pak se otočil na mámu a chladnokrevně ji zabil. Chudáčku.
Bůh buď milostiv jejich duším. Utíkal jsem se schovat na hrad, ale nestihl jsem to. Tak jsem se musel zachránit jinak. Z hradeb na mě volali, ať uteču sem na Talmberg varovat vás. Naštěstí jsem znal skrytou cestu kolem hradu. Biegłem po życie. Potřeboval jsem koně, abych se co nejrychleji dostal sem a varoval vás. A přitom všem si myslel na ostatní, jako správný křesťan. Daj spokój. Zaslechl jsem křik. Byla to mlynářka Tereza. Chytla jí parta odporných kumánů a chtěli ji znásilnit. Měl jsem meč pro pana Racka a i když byli v přesile a líp vyzbrojení, musel jsem jí pomoct. Aspoň někomu jsem chtěl ten den pomoct. Tak bylo, tak bylo. Podařilo se mi to, i když jsem u toho málem zemřel. A ještě jsem jim sebral koně a ujel. Tak bylo, tak v sumie bylo. Jako udatný rytíř. Takhle si tu hrůzu pamatuju. Bude mě to strašit do konce života. To je strašné. Jak je něco takového možné? Jen Bůh ví, proč něco takového dopuští. Bůh, chlapče, chápu, že jsi zarmoucen, ale Bůh není vinen špatnostmi tohoto světa. Dílo satana a jeho přisluhovačů, ti, kdož podle lakomství, závisti a píše, nikdy nesmíš ztratit víru, ať život přichystá cokoliv. Mém muži osud zrovna milosrdný, ale co je to v porovnání s hrůzami, které si zažil? Za manžela jsem se provdala mladá, jak si žádal můj otec. Jeviš byl mnohem starší než já, ale to už je úděl nás žen. Jenže hned po svatbě, ještě než jsem přijela na Talmberg, byl hrad přepaden a můj muž uvězněn. Cože? Můj muž měl nějaký spor s panem Havlem Metkem z Valdeka a ten se rozhodl vyřešit ho silou. Přepadl hrad, vypálil Přibyslavickou ves a zabil hodně našich mužů. I starého komořího. A Dziwisz tam przecież Když se żyje. uvěznil na hradě a stanovil tam svou posádku. Strašné. Bylo mi sotva 18 let a najednou jsem byla sama jen s panem Bořkem. Nevěděli jsme, co dělat. Odjeli jsme do Prahy apelovat na krále. Scháněli pomoc u Divišových přátel, ale všechno se zdálo marné. Roky jsme se snažili, ale vypadalo to, že zůstanu sama a můj manžel schně uvězněn na vlastním hradě. Řekla si roky. 7 let. Tak dlouho trvalo, než se podařilo, aby byl vyhlášen zemským škůdcem. A ani potom nechtěl Havel hrad vydat a manžela propustit. Nakonec jsem ještě musela sehnat výkupné. Keď ona go wykupiła. Teprve pak jsem se z boží vůle mohla opět shledat se svým mužem. 7 let. A Havla nikdo nepotrestal? Nikdy. A mně se po 7 letech vrátil churavý, starý a No, že vrócił. muž. Pan Diviš se zdá být dobrý a silný. Tak, bo muž. my go spotkaliśmy już, no. Jen má hodně starostí. Musel opravit Talmberg. Poté, co byl propuštěn, ho král jmenoval purkrabím Pražského hradu a měl spoustu práce. Neměl na mě vůbec čas. Ale alespoň jsme byli ve městě, kde se něco dělo. A teď jsme tady. Paní, pořád si mladá a krásná. To nejlepší tě teprve čeká. O, ruchanie dupy króla, ty, Henryk. Ale co já tě tady tím obtěžuji? Sám už toho na ramenou neseš dost. Už půjdu a nechám tě spát. Jsem ráda, že jsme si popovídali. Dobrou noc a Bůh s tebou. Dobrej nocy, pani Dziwiszowa. Ale to będzie romans. Henry Greaser. Zwalę konia przynajmniej. Chuj, co mam do roboty. Zakochał się. Ciekawa sytuacja, nie? Bo ten Dziwisz nam pomógł. Ten Dziwisz nam pomógł. Jesteśmy w jego zamku i tak dalej. A teraz... Mamy dziwne sny. Pohyb! Budem zavírat! Honem! Pohněte lidi!
musíme zavřít, není čas! Teď nemůžeš zpátky! Jindřichu, pomož nám! Pomoz nám, synku. Nebuď zbabělec. Jač, ale mu wjechało na banie, ty. Jindřichu, vstávej. O tohle nechceš přijít. No, co je? Co se děje? Pojď na hradby. Přijela hlídka, že k nám táhne průvod od Skalice. Skalicy? Kurwa mać. Ledwo chuja wyczarłem w pościel, a ty mnie już budzisz? God damn it. Jestem bardzo głodny. Jeszcze tak leje. Okej, bułka i jedna kawałek pieczonej kaczki na rozpoczęcie dnia. Ale ciemno. Cholipka, ale leje. Dziwisz! Na Blanki to jest balkon chyba. Ale leje. Mogłem sobie wstać z rana, a tu już 4:30 dopiero świta. Blanki to balkony chyba tutaj. O, przepraszam, nie chciałem. A mogę tędy przejść? Kurwa, ciemno jest jak chuj. Nic nie widzę. Czemu nie słyszę dźwięków grzmotów? Na mury, jak ja mam wejść na mury? Idź na Blanki schodami w bramie. Brama. Schody, okej. Koukej, nechat je z babských povídaček. Szukam pana Brzoska. Uctivě zdravím. Wyrazy dla ciebie. Co się dzieje? Nevíš, co se děje? Ne. A ty? Já? Jak bych... Viděl jsem tě s panem Božkem. Neříkal ti nic? Ne, nic mi neřekl. Dobra. Bůh s tebou. Ale się błyska. Plňte přesně moje povely a všechno dobře dopadne. Jestem, panie dziwi... Hej, ty tam dole! Řekni lidem v předhradí, aby se připravili na útok. Rychle, jasný? Gdzie jest kurwa Brzosek zajebany? Jest. Co się dzieje? Co se to děje? Sám nevím. Nedává to smysl. Proč by Zikmund táhnul na Talmberg v noci, zvlášť když po tom nájezdu na Skalici už nemá výhodu překvapení na své straně? Třeba to není on. Dobrá, dobro. Zvědové tvrdí, že Zikmund rozbil tábor a teprve se připravoval k útoku. Nevypadalo to, že by dneska chtěl... Ten szum deszczu jest bardzo Pan głośny. Racek je zkušený válečník. Hrad by nějakou dobu dokázal bránit. Nedává to smysl. Co ještě viděli ti špehové? Moc toho zas neviděli, protože než se stihli přiblížit, přišla ta děsná bouřka. A měl zpravdu. Armádu má Zikmund opravdu velkou. Navíc plnou všelijakých žoldáků, takže musí stát ohromný peníze. No každopádně to zjistíme, až sem dorazí, ne? No, to jo. Nasle. Uwaga. Nie pierdol. Stůjte! Kdo tam? Arciďábel a jeho družina. Kdo jiný, Božku? Pan Racek? To je úleva. Je tam s tebou tvůj pán? Ano, pane, je tady. Je to už jen kousek a bude tam větší šance se ubránit. I dost místa pro tolik lidí. Kdyby Zikmund přišel ohnírači koleno, diviši. Nemá cenu zemřít v beznadějné bitvě. To máš pravdu. Je tam s tebou ještě ten chlapec? Jsem tady, pane. Máš kuráž, Hochu. To se musí uznat. Kuráž. Je mi líto, co se stalo. Wesołym ministrant Nechceš se przesyła k nám 10 přidat? zł. Dziękuję. Czy u Rád ciebie bych, w pane, kościele ale proboszcz nejdřív se też musím ma vrátit do stylejkę? Skalice. Tak. Co bys tam dělal, ty blázne? Nemůžu tam rodiče nechat... Nenechám jejich těla hnít na ulici. Až se o ně postarám, tak za vámi Ať přijedu. tě ani nenapadne se tam vracet, ty osle. Omrzel ti život? Ale pane! Mlč! Tvého otce je mi líto, ale tím, že se taky necháš zabít, mu nepomůžeš. Diviši, postarej se, aby ten kluk nevytáhl paty z Talberka, než se všechno uklidní. Neboj se, příteli. Stejně je zraněný a musí se zotavit. Zamknu ho tady, jako bych byl Havel z Valdeka. Nie Vidím, že ti po všech nesnázích otrnulo, pane. Ale děkuji ti. Jakmile to okolnosti umožní,
Uvidíme se. S Bohem. S Bohem, příteli, a hodně štěstí. Pozdravuj pana Hanuše. Budu. A tobě a tvým lidem taky hodně štěstí. Doba je zlá. Jedeme! Slyšeli jste? Jdeme! Do Ratají už je to... No i tak się rozpoczyna przygoda, pogadali przy murze. Fajnie są zrobione te filmy, wszystkie przerywniki. Skone dobre nowinki. Dziękuję serdecznie. Chlapi, dnešní noci dáme strojený hlídky. Střídání si domluvte mezi sebou. A jestli u někoho objevím chlast nebo ho načapám, jak hraje kostky, tak mu vlastnoručně zpřerážím kosti. Chci, abyste dávali velký pozor na všechno kolem. Protože Zikmund určitě pošle aspoň zvědy a dost pravděpodobně někoho za Skalickýma, jakmile zjistí, že zdrhli. Nic vám nesmí uniknout a všechno mi hned hlašte. Jasný? Tak jest. A ja co mam? Indro, potřebuju s tebou mluvit. Jasne, ale to dopiero po meczu, bo ja muszę na mecz lecieć. Tak, ja muszę na mecz lecieć, panie Henryku, chyba że... Dobra, ostatnia rozmowa. Co spotřeboval? Co potrzeba? Potřebuju víc očí, takže jestli bys nedržel hlídku s mýma chlapama na hradě. Čo nogę rozjebaną? Prosba nebo rozkaz? Spíš prosba, ale mohl by si na ní říct ano. Jasně, že pomůžu. Musím nějak splatit to, že jste se o mě postarali. Výborně. A neboj, řeknu chlapům, aby to vystřídali. Tak jest. Kolejne zadanie od pana Bożka. Kurwa, tu jest ciemno, nic nie widzę. Trzymaj straż na blankach. Ale to dopiero... Jak ja stąd wyjdę? Muszę iść się przespać. Ja niedługo na straż przyjdę, tylko się muszę przespać. I zapisać sobie grę. Ja zaczynam zmianę od rana. A moje wyrko jest tutaj. Zamykam drzwi. Bo zaczynam pracę na tym. Czekajcie, J. Trzymaj straż na blankach. Okej, a tu mam swoją chatę, zamykam. Proszę bardzo. I daję usiąść. I widzowie, idę w kimę. Prześpię się... Nie możesz teraz opóźniać. Nie ma czasu do stracenia. Nie, ja muszę. Czyli co? Możesz zapisać na escape'ie, dokładnie. Zapisz grę na escape'ie, tak. Trudno, zmarnuję sobie jeden ten. Nedostal si náhodou zkaz. No kurwa, zapisuję gierkę, zamknij pizdę, nie wkurwiaj mnie. Okej, jeszcze zaznaczyć... Dobra, to jest ten, dobra. Wyjdź. Tak, gra zapisana. Kochani... Kurwa, jak ja wyglądam, ja pierdolę. Nie no, poczekajcie, ostatnia sprawa, jaką miałem wam zaznaczyć. Bo pytacie mnie, gdzie można kupić tą grę, dorwać jej drugą część. No właśnie, ale na Instant Gaming, nie dość, że mamy pierwszą część tej gry, to mamy też drugą, która właśnie niebawem wychodzi. Kingdom Deliverance, proszę bardzo, druga część. Tu mamy za 3 dni premierkę i tu jest aż 30% taniej, czyli za 180 zł możecie na Steamie tą grę dorwać. Europe, USA, Kanada, proszę państwa. Na Instant Gaming nie dość, że mamy też mnóstwo ciekawych gier, to mamy też niesamowite dojebane ceny. Sprawdźcie sobie, jeśli was cokolwiek interesuje. A jeśli chcecie wejść z takim lepszym rabacikiem, albo jeśli chcecie mi trochę pomóc, to możecie oczywiście... To możecie wejść, proszę państwa, przez ten banerek. Klikając tutaj macie szansę na dorwanie lepszych cen na wasze ulubione gry. Ale jeśli nie, no to nie musicie tu wchodzić. Więc polecam Instant Gaming, by dorwać sobie gierkę dla siebie. Widzimy się niebawem. Ja chyba tą stylówkę zachowuję. Zobacz, kurwa, jak szefo. Ja tak w ogóle będę normalnie chodził po mieście. Wiadomo, czapka może nie jest najlepsza. Ale kamizeleczka? Kurwa, cipy się kleją, kurwa. Wiesz, o co chodzi? Teraz też średnia, ale ta kamizelka. Twarz też średnia. O, zobaczymy, czy miał suba. Nie miał, permanentnie banujemy frajera. Dobra, trzymajcie się, saluto, dzięki za dzisiaj.